Nevadí mi žít v mužském světě, pokud v něm mohu být ženou, řekla kdysi slavná Marilyn Monroe. Tímto citátem se řídí jedna ze dvou žen Mohelnického zastupitelstva. Řeč je o paní Janě Kubíčkové, která v Mohelnici vykonává funkci první místostarostky. V zastupitelstvu hájí barvy mohelnické demokracie, ale na radnici zastupuje celou paletu barev, ze kterých několika tahy štětcem vznikne naše Mohelnice. Pojďte s námi nahlédnout do čtvrtého okénka zastupitele. Dobrý den, vítám vás v okénku zastupitele. Dobrý den. Můžete se mohelnickým divákům představit? Tak jmenuji se Jana Kubíčková, přestože nejsem teda rodák z Mohelnice, pocházím z Olomouce, do Mohelnice jsem se nastěhovala v roce 88, kde jsem vlastně s manželem přišla a vlastně od té doby teda jsem tady a už se považuji za Mohelničáka. A odkud vás mohelničtí občané mohou znát? Tak já si myslím, že převážně mě znají občané z Komerční banky, kde jsem teda pracovala od 93. roku vlastně do posud. A tam teda vesměs si myslím, že nejvíc teda občanů mě zná odtud. Jaké to je nastoupit z banky do městské politiky? Tak je to hodně velká změna. Jako musím říct, že se mi otočil život jako víc než o 360 stupňů. Odcházela jsem z perfektního kolektivu, takže to rozhodnutí bylo hodně těžké, jestli mám přejít na post místostarostky. A v podstatě jsem opouštěla i svoje klienty, na který jsem byla spoustu let zvyklá, takže to jednoduché nebylo. Je to změna, jak se říká, v životě se výzvy mají přijímat, takže jsem se k tomu tak postavila. Paní místostarostko, co je náplní vaší práce? Takže na starosti mám odbor ekonomický, kde vlastně je finanční odbor, odbor školství, potom vlastně majetkový odbor, kde vlastně jsou, co se týká majetku města, takže tady toto je vlastně náplní mé práce. A co vás na této práci baví a co je naopak náročné? Tak určitě mě baví práce s lidmi, což v podstatě mě bavilo i teda v bance. A mám radost, když to jde, občan, když přijde s nějakým požadavkem a je možnost tomu občanovi splnit to jeho přání nebo ten jeho požadavek, tak z toho mám radost. Samozřejmě není to tak jednoduché, ono spoustu věcí vypadá, že by se dalo vyřešit jednoduše, ale je to trošku složitější, takže něco, co pro občana vypadá, že to je jednoduché, že to vyřeší hned, tak to tak nejde. A co je naopak na vaší práci náročné? Tak je to nedostatek času. Ta práce je časově náročná, někdy musím být i dlouho do večera v práci, takže se to nějak snažím skloubit s rodinným životem, protože jsem daná. Přestože mám dvě dospělé děti, které už si žijí svým životem, tak určitě nechci rodinu zanedbávat, takže trošku čas mě chybí. Jaká je vaše představa ideálního města? Tak asi úplně ideál asi neexistuje, ale moc bych si přála, aby se víc občané zapojili vlastně do toho dění v tom městě. Aby si jsme si všichni uvědomili, že my jsme to město, my jsme ta Mohelnice, kterou vlastně my jako občané tvoříme, aby neměl problém se někdo zapojit do toho, aby jsme tu Mohelnici měli hezčí. Když uvedu třeba příklad, napadne sníh a vesměs spousta lidí čeká, až to někdo za ně uklidí. Je to pozemek města, ale my jsme to město. Já si myslím, že se nikomu nic nestane, když my si to uděláme, uklidíme a uděláme si to pěkný. Jo? Takže tady to by se týkalo všeho. Já budu moc ráda, když budu mít i podněty od občanů, řeknou mi svůj názor, jako vždycky se říká, víc hlav víc ví. Takže budu ráda moc, když se zapojíme všichni do toho, aby jsme tu Mohelnici měli pěknou, aby se nám tady dobře bydlelo. A na závěr to nejdůležitější, čím je pro vás Mohelnice? Tak Mohelnice samozřejmě teď už je to můj domov určitě. Mám tady svou rodinu, mám tady samozřejmě svého muže, děti, dospělí, syn teda už s námi nebydlí, jenom dcera. Mám tady spoustu přátel, spoustu lidí, které mám ráda, kterých si vážím, takže to všechno je pro mě Mohelnice. Paní místostarostko, děkuji za rozhovor. Já také děkuji. A vám, milí diváci, děkujeme za pozornost a těšíme se brzy na viděnou.